Řešení konfliktů. Max A. Egert a Wendy Falzon. Kapesní příručka typů a technik, které umožňují odhalit a pochopit různé důvody konfliktů mezi lidmi i v rámci pracovního týmu a napomáhají jejich pozitivnímu řešení. Konfliktní situace jsou natolik obecně rozšířené, že je prozíravé pokusit se je pochopit a uvažovat o způsobech jejich pozitivního řešení. Vydalo nakladatelství Portál.